Čau. Že já jsem akorát přijel na Vysočanskou plazu. Fouká tady jako kráva. Ale je tady jenom jeden skejťák, který už nějak tak pokukoval, ale to mi vůbec nevadí. Já jsem rád, že tady není narváno. Roušku mám. Mám s sebou i sanitizer, takže si můžu dezinfikovat ruce a vezmu si vás na hlavu a jdem se tady projet. Dneska bych si chtěl dát nějaký nový triky, nebo triky, které už jsem dlouho nedělal. Třeba jako Oppo Full Whip. Určitě si tady budu zkoušet nějaký manuálový komba, něco na railu, takže doufám, že mi to dneska půjde. Jdem na to. Tak jo, už vás mám na hlavě, že jsem se tady ani neprojel, takže jsem si dal jenom rychlou rozcvičku. Zvědavě, jak mi to půjde, vůbec jsem nejezdil přes týden, takže na začátek nějaký manuály a tak dále. No, to je přesně ono, co jsem říkal. Tak to je poprvé životě, co tady ten rail vůbec nejede. Já sebou dneska vosk nemám, ale to mi nevadí, protože na to je takový trik. Tyba, to je úplně zadřený. Jak je možný, že na skateplaze nejede rail, to mi vysvětlete. No, fouká tady dneska fakt hodně, takže doufám, že mě uslyšíte. Jestli to bude špatný, tak vám tam dám hudbu a nemusíte si vůbec ničeho bát. A jak vidíte, tak si stačí jak rozvozkovat deskou rail a hned to jede líp. To je takovej lifehack. Jinak kdo neznáte tady ten skatepark, tak ten se nachází v Praze na Vysočanský, ale když je normální situace, tak je tady hrozně skejťáků a berou to tady jako druhou Stalinskou plazu. To nám samozřejmě nevadí, jenom abyste na to byli připravení a určitě se tam sem do toho skateparku nechoďte jako úplní začátečníci, kteří nechápou, jak se ve skateparku funguje, protože tady se prostě chodí od kraje na kraj, nikdo se nepohybuje ve středu. Abyste se nemotali. Když si tady to budete dodržovat, tak můžete jezdit kdekoliv na světě, nesmíte překážet. Každopádně já teď udělám jednu věc, jelikož si přijdu nějaký nerozježděný, tak si vezmu hudbu, protože s hudbou se mi vždycky jezdí líp. Mě totiž hudba dodává rytmus. A teď, jelikož jsem se ještě nerozjezdil předtím, než jsem tady to video začal natáčet, tak se potřebuju trošku dostat do vibe, takže si na chvíli vezmu hudbu, možná s váma nebudu tolik mluvit, ale dám tomu jenom chvíli a potom se vám zase budu věnovat. A jo, používám drátový sluchátka. Nejsem cool kid, který má AirPods, tak jdem na to. OK. Tak už se do toho pomalu dostávám, ale přes tu roušku se mi strašně špatně dejchá, takže jsem udejchaný, jak kdybych uběh maraton. Dám si ještě pár triků a půjdu zkoušet ten full whip, nebo teda spíš Oppo full whip. Full whip mi nejde, takže si dám Oppo full whip. Každopádně teď tady ještě chvíli budu jezdit. Ty krávo.
teďkon ten trik, co jsem právě udělal, je jeden z triků, který se dělali way before. To už je takový oldschoolový trik, jmenuje se to feky, scooter feky. Protože scooter feky je vlastně takhle dopředu. Ten já jsem nikdy moc neuměl, ale umím to v grindu třeba. Každopádně ještě jedna verze tady toho triku, a to je s obouma nohama. To jsem jeden čas měl hrozně rád, tak vám to teďkon ukážu, protože si myslím, že to zrovna neznáte, tady tu věc. A se dělá vlastně takhle. Jo, jedete obouma nohama pospátku. Hodně zábavná věc, dá se to naučit i na zemi. Vlastně dělá se to tak, že se točíte po směru svojí rotace, což já jezdím pravou nohou, takže se mám točit doleva. A jde o to, že vlastně dělám 180, jak udělám tu první rotaci, tak si sundám jednu nohu, přetočím si na špičce koloběžku před sebe a dopadnu takhle. A já to dělám ještě s tou verzí, že se tam musím udělat prostory na tu druhou nohu, takže je to takový trošku těžší, ale mně to přijde jednodušší a je to super zábavná věc. A vypadá to efektivně. To je takový trik tip pro vás. Jestli se to naučíte, tak to natočte na Instagram a označte mě machacekpetr37. Kde mě ještě nesledujete, tak mě sledujte, protože tam nahrávám víc videí než na YouTube. A jsem zvědavý, kolik z vás se to naučí. Vždycky jsem koukal tady na ten drop, který jsem teda ještě neskákal, ale no, že bych si ho pro vás jednou skočil. Myslím si, že se k němu vrátíme, ale jestli to teda skočím, jelikož jak vidíte, tady vám nechám koloběžku, abyste si to dokázali představit, tak ten gap je docela dlouhý i vysoký, to převýšení je docela vysoký, takže jestli tady to dneska vyšlu, tak chci vidět pořádný počet lajků a sdílení. Tak a k tomu se ještě vrátíme později. Jdu se dát posledních pár věcí a jdu zkoušet ten Oppo Full Whip. Potom tady mám ještě jednu takovou těžkou věc, co jsem tady už natáčel na Instagram. 50-50 grind z railu a tady je takový přeskok zhruba 2 metry, tady na tu bedínku vedle. Tak jelikož už jsem vychytal ten pohled na té kameře, tak přemýšlím, že to tam pro vás vyšlo. I když se mi to moc dělat nechce, je to takový zrádný, ale asi jdem na to. No, to je přesně ta vzdálenost, o který jsem mluvil. Tam člověk vážně musí trefit perfektně rovnováhu na railu a splný se odrazit do boku. No, tak tady to byla ta rovnováha, o který jsem mluvil. Teď koncem tělem šel úplně doprava mimo rail. Takže jsem se z toho nemohl odrazit. That sucks. Tak do třetice. No. Tak to dáme takhle nahoru. Jestli chcete vidět záběr, kde jsem to dal do grindu, tak vám ten záběr teď pustím. Ale dneska už to dělat nebudu. No, myslím si, že přišel čas na připomenutí triků. Jsem dneska trošku nabalený. Já většinou tady ty triky dělám jenom v létě. Jsem na to trošku vybíravý, jelikož nemám rád, když na sobě mám hodně oblečení a zrovna ty rotor whipy, full whipy se mi dělají v mikinách prostě špatně. Jdem to zkusit a uvidíme, co se bude dít. Je mi jasný, že spoustě z vás to může připadat divný, ale jak jsem říkal ve svém posledním videu, tak jezdím 16 let, jsem vlastně z první generace jezdců a tady ty triky jsou novodobí a já jsem jim nikdy moc nedal, nikdy jsem se moc neučil, takže mi dělají trošku problém. Ale aspoň se mám furt se učit. Ten už byl lepší. To bylo přesně to, o čem jsem mluvil, nevím, jestli to na tom videu bude vidět, ale když se mi vracelo řídítko, tak se mi tady zaseklo o mikinu, kde je vidět ještě ta látka. Takže možná tomu dám pár pokusů bez mikiny, aby se mi to dělalo líp. Jdu to dát. Mega sketchy, to bych si měl ještě vyčistit. No, netvrdím, že to byl nejčistší odjezd, ale bylo to tam dvakrát za sebou, takže bych to počítal. Posouváme se dál.
No vidíte, tak to jsem si rovnou, aniž bych to plánoval. Předtím, jak jsem vám říkal, že nedělám vůbec rotory, full whipy, že jsem si odjel opu full whip, takže bych mohl dát ještě rotor whip tam v Bangu, ať mám pro dnešek s novejma trikama splněno. Jdem na to. Vzít mikinu a jít se věnovat zase jiným věcem. Už mám málo baterky, takže bych se vrhnul tady na ten gap a myslím si, že do dnešního vlogu máme úplně splněno. No, že by se mi to chtělo dělat, to ne. Ale už jsem to řekl, takže držte palce, že mi nepraskne nějaký komponent na koloběžce, protože to je docela náraz. Fuj, a jdem na to. Tak jak říkám, doufám, že mi nic nepraskne. Ale není tak hroznej, takže tam mu dáme ještě jeden pokus. Dám se z toho aspoň bar spin. A myslím si, že pro dnešní video máme splněno. A jestli si tady ten drop nevysloužil lajky a sdílení od vás, tak už nevím co. Pokus číslo 2, bar spin a končíme. Koloběžka si furt drží, jak je to dobrý. Jak jsem říkal před posledním záběrem, to bylo z dnešního ježdění všechno. Dal jsem si tak nějak všechno, co jsem plánoval, ale měl jsem jediný štěstí, protože jsem se při odjezdu kouknul na záběry a já nevím, jestli to znáte, ale ty, co používáte GoPro, tak asi jo. GoPro má takovou jednu specialitu, že vám chce smazat nebo nechce načítat záběry, ze kterých máte většinou největší radost. A to se přesně stalo s tím záběrem, kdy dělám bar spin z dropu, ale naštěstí tam to podstatný, ta nejdůležitější část zůstala, takže z toho mám radost a to je dneska všechno. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, tady máte nickname, odebírejte tenhle ten kanál, dejte si tam ten zvoneček, aby vám přišlo upozornění na každý nový video a vidíme se zase u dalšího. Mějte se krásně, čau.